Tak, vážení přátelé, vítáme vás u dalšího videa z Black Lotusu. Připravil jsem si pro vás něco jiného než obvykle. Ano, je to spíše hráčská věc, ne pravidlová. Tak, my tady standardně děláme rozbory konstrukce balíčku a vlastně jenom jednou za celou tu historii jsme se kdysi dávno věnovali nějakému duším draftu Magic Origins. Ano. A těch dotazů, které se toho týkaly, se poměrně sešlo, kdy nebo jak s tím způsobem se postaví balíček na Sealdecku. Mně se to často stává i na turnaji, kdy tady něco hrajeme a po třeba pre-release přijde někdo v průběhu pre-release a přijde a donese vlastní Sealdeck a řekne, ty prosím tě, jak bys to postavil ty. Ano. Takže jsem na spoustu takovýchto žádostí udělal takovýhle video. Vyžaduje to trochu něco jiného, než na co jste zvyklí, takže doufám, že nebudete nějak překvapeni, protože když jsem to jako poslal dneska Richardovi, tak mi na to řekl, to bude nudný. A lidi ti utečou. Ty jsi to řekl špatně, já jsem řekl, že jenom jedna část. Já bych to v podstatě tady toto video rozdělil na takové dvě části. Ta první část bude opravdu obecná, kdy si povyprávíme právě to, co tady je napsáno, to znamená něco obecně, kolik zemí, jaký poměr těch zemí, co to je vícebarevný nebo vícebarevný balíček, něco o splashi. A potom přejdeme trošku k takovému tvrdšímu oříšku, a to je ke konkrétní stavbě konkrétního sealdecku, který Arnoš držel. Ano, já jsem ten balíček dostal, nebo ty karty dostal na sestavení sealdecku na turnaji a záměrně jsem vybral poměrně složitý kartu. Nechtěl jsem si něco, kde se to staví samo a kde to bude jednoduchý. Ano. A stal jsem nějaký balíček, kde jsem prostě 30 minut toho deckbuildingu využil do poslední sekundy. A ani vlastně na konci jsem si nebyl úplně 100% jistý, ano, že to má být takhle. Jinak nebyl to žádný malinký turnáječek, bylo to PPTQ tady v Ostravě, takže ta kompetitivnost tady byla větší a Arnoš to určitě chtěl vyhrát a to se mu taky podařilo. Ne, podařilo se mi vyhrát základní část, pak se draftovalo 8, to už jsem nevyhrál. Základní část balíček zvládnul vyhrát, ale to není relevantní, o tom se tady vlastně nechci bavit. Chci bavit spíš o tom, jak ten balíček postavit, když je opravdu hodně možností, co s ním dělat. Ano, tak začneme teda to obecnou částí. To bych řekl, že opravdu pro ty úplně začátečníky ano, by mělo být stěžení. Potom, jestli si to chcete prolouskat s námi celé, což je určitě... Já si myslím, že bude přínosem. Ano. I pro ty, kteří si odnesou z toho videa jenom něco, ano, tak to bude přínosem a dokonce bych některým doporučil třeba s odstupem času se na to podívat ještě jednou, protože si myslím, že tady budeme říkat spoustu informací, ano, a že si neodnesete všechno naraz. Ano. Že pro ty, kdo se s tím začínají, to bude hodně. Ano. A zase naopak pro ty, bych řekl, už mírně pokročilé až pokročilé, tam i tak si myslím, že tam najdete sem tam nějaký zajímavé věci, které vás třeba nenapadly, na které jste se nesli. Dvakrát, třikrát určitě a nikdy dost. Tak. Tak, jdeme teda na to. Takže, co uděláme, když dostaneme takový card pool? Mluvíme teďka o sealdecku, trošičku podobné je to u draftu, což jsou velmi zpřízněné, je to limited. Co se týče stavby sealdecku a draftu, když to takhle načalo, tak sealdeck samozřejmě prostě dostanu a tam to nějakým způsobem stavím. U toho draftu, ty věci, o kterých se teďka budeme bavit, musíte vymýšlet v průběhu toho draftování. Ano, průběhu draftování. A člověk prostě, když draftuje, tak už ten balíček jakoby v hlavě musí stavit, ano, a to, co tady budeme teďka vykládat, tak vlastně si děláte celou jakoby ano, průběhu, jo? Stavím křivku, řeším fixace, řeším jakou barvu, ano, jako to. Ano. To už musí být rozmyšlený. V momentě, když si sednu na sepsání draftu, tak ten deck building mě trvá 2-3 minuty. Jo? Ano, protože víš, co tam máš, víš, a pamatuješ si ty karty, ano, pamatuješ si křivku a víš, co máš postavené, jestli máš agro, jestli máš kontrolu. Pak to skončí tím, že doladím dvě karty. Ano, ano. Jo. Takže dostaneme seal deck a co teď s tím? Máme tady nějaké body. Určitě nemusíte jet přesně tak, jak je to tady bodově, můžete to přeskakovat. Já třeba, když si to tady přečtu, tak já nejdříve si rozstřídím ten card pool podle nějakých barev. Někdy se stane, že, nebo co někdy, pravidelně se stává, že na těch větších turnajích tam to se třídí už ten člověk naproti, to se třídíne, jo. Ale prostě rozstřídit podle barev, ano, a to důležitý, rozstřídit na bytosti a zbytek. Mhm. Protože stěžení část toho vašeho deku jsou potvory, ano, nebudete hrát nějaký kontrol s vratama, nebudete hrát kombo, prostě sealed deck limited se rozhoduje na battlefieldu kombatem a potvorama. Takže prostě bytosti a k tomu zbytek, který to ano, spolupracuje. Souhlasím, málo kdy třeba můžete potkat mil, ale dalo by se. Někdy. Ale samozřejmě jsou specifické situace, dá se, kdy ale tohle si to, myslím, to že teď platí nechtěl v 99% případů, že opravdu budete zabíjet potvorama nebo rozbrečením soupeře.
Tak specifické situace tady Ríša nabídnul mil, to bych vůbec teďka nebral v potaz. Jo? Samozřejmě dají se dělat. Dají se, dají se. Takže máme rozdělené bytosti, máme zbytek. A vytřídit odpad bokem. Odpad. Nehratelný karty. Ano. Špatný, slabý, drahý, extrémně situační. Ano. Boil bych si do balíčku nedal, rozhodně. Ano. Jo? To prostě vyhodím pryč. Ano. Pak by se, jak jsem řekl, boil za zvolíčení ostrovy, dneska ty karty netisknou. Aha. Ale byla ještě třeba v terosu, zabij černou potvoru. To prostě tak, řekněme, že každý bude hrát hypoteticky dvojbarvy, ano. Tak 40% balíčku bude mít černý bytosti a 60% ta karta nic nedělá. Nic nedělá. Takže to si nechcete dát dobře, to samozřejmě výborný sideboard, ano. Ale bavíme se teďka o main decku na první hru. Ještě možná bychom se mohli dotknout jedna jedniček, jedna dvojek a takových. No prostě karta za jednu manu, která je jedna jedna, já to nehraju prakticky nikdy, ta karta musí mít zatraceně hodně. Musí mít nějakou abilitu. Jo, Lanovar Elf, jo, a. Ale dobře, Lanovar Elf, Grim Lamamancer, co vás může napadnout, Mother of Runes třeba, jo. Deathrite Shaman. Deathrite Shaman, no, tak takováhle karta je samozřejmě super, ale ano. Když se bavíme o jedna jedna s nějakou malou abilitou, jedna jedna Flying, jedna jedna Unblockable, to si prostě dobrovolně do balíčku nedám. Muselo by to extrémně interagovat nějakým způsobem s tím deckem a nevím, jestli, jo, prostě když jsem řekl jedna jedna Flying, tak v momentě, když jsi byl tady na formátu nějakém, ještě nevybavuju, co to bylo, byly Bloodthirsty, ty, když se někdo vybavuje, ta karta byla třeba za vymany 1-1 a Bloodthirst 2 a to říkalo, že když jste dali to kolo damage a sešlete tu bytost, tak on dostane 2+1+1 country. A jestli dáte druhém kolo 1-1 nebo 3-3, to je zatracený rozdíl. Ano. Takže pak bylo nutné být něco za jednu manu, co dá první kolo damage, aby když řekneme vám balíčku 6 takovýchto bytostí na dvou manách, tak to chci už hrát druhém kolo ano. A dát tu jednu damage. Ano. Ano. Jo? Ale jinak bez toho taková karta nic nedělá, chápejte to, že v momentě, kdy já mám jedna jedničku a soupeř na druhém kole 2-2, tak ta jedna jednička buď neudělala nic, nebo mu dala jeden damage. A pak už nedělá nic, protože všechny ty potvory jsou větší než ona. Ano. A karta, která dá jednu damage, se si dá dobrovolně do balíku. Souhlas. Takže drahý karty, za 7 many, 7-7 bez textu, to prostě nechci hrát dobrovolně, to jako nic nedělá. Za 7-8 many ty karty musí být napsaný you win the game. Ano, souhlasím. Tak. Jo? Tak. A když už máme toto. Aha. Tak se ještě potom je důležité, ale to rozstříděný. Podívat se, které barvy mají, tak jsou takhle nejhlubší, já vyčení používají deep, v tom smyslu, že mají hodně bytostí, kvalitní karty, combat triky, removal, zabíjení, že jo, bomby. Každý z nás rád hraje s těma raritama, ono to vypadá jednak moc dobře, když se na to pořád takem, než ho tam šudlá ten dvojkou, že jo. A ty karty dokážou prostě vyhrát hru, tak tohle si všímám, když to stavím. A pak to klíčové, to poslední, všimám si interakci karet. Když už jsem u toho, ještě jedna důležitá věc. Nehraju dvě podprůměrné karty, které spolu interagují, jenom proto, že spolu interagují. Sračám dvě mírně nadprůměrné, které nemají spolu nic společného, protože to není konstraty, kdyby hrál takovou kartu čtyřikrát a hraju jenom jednou. Takže oni moc spolu nechodí. Jako je fajn, když spolu dojdou a že něco se spolupracuje, ale když to nespolupracuje nějak výrazně, tak je to lepší, tak to je silnější, jasně. Má o jedna větší čísla. Určitě, než... určitě. Ale už teď si musíte vlastně všimat, když to máte rozložené, co spolu nějakým, i mezi barvama, že, co spolu nějakým způsobem mám, pracuje. Mám bílý a červený levný karty a snažím se postavit agro, že tady mám dobrý removal a levný potvory, ano. To by mohlo být v sobě. Ano. Ano. No, nebo mám prostě modrý kontrol s černým zabíjením, nějaký detače, flyingy, tak prostě, jo, takže nějakou interakci tam mají. Určitě. Tak. Pohneme se teda dál, zemí. To je vždycky taková ta klasická otázka, kolik si tam mám dát zemí? Ano, když nic netuším, tak 17, to je moje univerzální ano. Odpověď, ale ono to tak nefunguje. Nejčastější situace je opravdu to, že hrajete 17 zemí, protože často hrajete takový midrange, prostě mám nějaký karty na začátek, mám nějaký karty do late gameu a je fajn, když ten balíček prostě si umí seslat jako všechno. Mm-hmm. Člověk má nějakou křivku, jestli jste někdy viděli Gaussovou křivku, něco takového, ano. To znamená, tady někde jsou dvě many, tady jsou tři many, čtyři, tak už to klesá, a pět to málo ano. A šest můžu hrát jednu, ano. Ale víc bych hrát nechtěl. No? Takže něco takového, tak tohle udělá, tohle ta Gaussovka, tohle jo. Tohle. A tohle hraju 17. Ano. S tím, že mám dvě stabilní barvy, žádný věci navíc. Ano. Přesně tak, to znamená, že 17 jako je takový obvyklý stav. Když tak. Už nevíte si s tím rady, tak prostě postavte 17 a pak se zeptejte někoho, že by, pokud by tam dal něco jiného, a co se jako kdyby poučíte. Tak. A teď ty alternativy. Když mám kontrol, který chce hrát dlouho, který má věci za drahý spely, Karna,
Ugina, ano. Wormcoil Engineu s něčím, nejen jednu, ale... Ano, tak tam hrajete více zemí, protože ho v tu správnou chvíli, to znamená hned v tom daném kole, kterou má nahoře napsanou tu ten mana kost, tak ho chcete v podstatě vyvolat. Ano. Nečekejte, že když mám 18 landů, že v osmém kole položím 8 manovou kartu, samozřejmě můžu, ano. Ale není to pravidlem. Na těch 17 landách to funguje přibližně tak, že čtvrté kolo čtvrtá mana ještě sedí, páté kolo už být nemusí pátá, šesté většinou nikdy není, jako šestá, tam ještě to skončím na pěti. Šestá mana 8 kol, sedmá mana 9 kol, 10 kol. Jo? Takže kdybych chtěl hrát Ugina, tak jsem někde na 12. kole. A to na těch 17 landách prostě nechodí, takže je třeba mít tu jednu zemi navíc, aby prostě se měl na každý to draw asi o 3% větší šanci, že si lízneš. Šanci, že tam si lízneš, ano, přesně. No a samozřejmě, když máte nižší tu manovou křivku, tak a hrajete nějaké agro, tak je lepší mít o jednu manu méně a nějakou agroidní další kartu. Když končím jako na čtvrté maně, tak není důvod počítat s tím, že chci něco za pět man. A je lepší mít další spell, další potvoru, další kouzlo, zabíjení, něco. Protože je mnohem víc super to, že zatímco ten protihráč, který má 17-18 let, musí lízne zemi, tak máte větší šanci si lízne bytost a přetlačíte ho tudy. Víš, co jsem si uvědomil, Rošte, že my to sice děláme pro začátečníky, a co když ten začátečník vůbec neví, kolik tam má mít karet? Tak my jsme už tady naznačovali, že 40, jako, ale tak jo, já jsem řekl 17 a 23, neřekli. Ne, to je jedno. Tak, ale je to... Tohle, to je taky zajímavý otáz. Někteří lidi mají tendenci ano, si tam prostě já přidat právě karty. Jsem si na to... Hraju 41, 42 karty. Ano, já jsem si to právě uvědomil, když jsme se o tom teďka tak bavili. Že prostě vycházíme z toho, že těch karet je 40. Ano, že těch karet je 40, jako to teďka jako zdůrazněme. No, dobře, podpořím to argumentem. Když to takhle jako začal. Mm-hmm. Vždycky hraju 40 karet. Ano. Hraju Magic 20 let. Aha. Vždycky jsem hrál 40 karet. Vždycky, fakt? Neudělám to. Nedám si 41 karet na limitovanou balíčku. A přesně řeknu argument. Ano. V tom limitu, řekněme, budete mít dvě, tři špičkové pecky. Mm-hmm. A každá ta karta má 1:40, že si ji líznu. Ano. Souhlasím. Výborně. A Mondi, když mám 40 na karet, tak mám 1:41 na každou tu moji superovou kartu. Mm-hmm. A místo ní si dám průměr do balíku. Nikdy nenajdete další bombu, takže vám kolik, dvě, tři, čtyři. Ano, ano, ano. Výborně. Takže prostě to, že si tam dám něco navíc, tím zhoršuju šanci, že si líznu nejlepší karty svého deku. Ono se vám to zdá, když budete hrát nekonečně mnoho partí v Magicu, tak nakonec 1:40 nekonečně mnoho nehraju, ale podívej. Jo, ne, situace je taková, že řekněme za ten turnaj, on má něco, tak myslím, že to zahrát nebo užíváme Grand Prix, ale něco takhle. Hraju pět kol, třeba už to osmička je draft, nebo tak to je pět kol. Třikrát to skončí 2-1, 2-2, 2-0, tak to máme, počítám ze 13 her. 13 her. A za těch 13 her skončíme někde v 8-9 kole tu party, takže já si líznu 7 a 9, 16 karet z deku, třetinu řekněme, pro zjednodušení, třetinu. Ano. Takže každou třetí hru si líznu každou tu kartu, plus minus tak nefunguje, protože nikdy tu část spořádá některou tu část vůbec, ale v globálu ano. Jo? Takže každou třetí hru si jednu tu kartu líznu. No takže to znamená, že se tam něco špatně třeba toho deku, nebo navíc, nebo zbytečně, nebo cokoliv. Tak každou třetí hru mám tu ovlivněnou, že si tu kartu špatně tam dám. Ano. Jednu, bavím se o jedné špatně vložené. Ano, když už jich je víc, tak takže se to každý, 13, dokážete představit. Na svých 13 hrách jsme někde čtyřikrát si tu špatnou kartu, jsme schopni líznout, jo? Dám si jedna jedničku za manu, kterou jsem říkal, která tam nemám být, a v desátém kole nic nedělá, v třetím kole nic nedělá. Ano. Nic nedělá. To je vlastně maligen. A já jsem si dal dobrovolně každou čtvrtý hru maligen. Je to hodně, ano, tak si to představte, prostě 40 karet. No, takže prostě ne, 40 karet za každou cenu. Ano. Tak. Výborně. Já jsem tam ještě napsal karu v země. To je taková specifika, ale chápete to, že každý ten formát je trošku specifický v něčem. Jo, jiný je Innistrad, jiný je teďka Kaladeš, předtím byly Battle for Authentic, ale vždycky to je něčem jiný. Ano, každý blok prostě má své to je krása pravidla. Krása magic, že to nějak přizpůsobuje. Tak já jsem napsal, chtěl jsem, abyste viděli, cítili rozdíl, kdy se to musí udělat. Karů země byly, jestli se dobře vybavuju, Ravnice, první Ravnice. A ty nedávno Modern Masters reprezentovaný. A třeba, když jste vyzjistili draftovaný Modern Masters 2, tak máte s těma karůčkama nějaké zkušenosti. A na té Ravnice to byla commonový slot, takže se těch mohli nabrát hodně. A já jsem začal situaci, že někdo měl pět.
hrál 14 landů. Mm-hmm, protože prostě to znamenalo, ta země dává dvě barvy, nebo dvě, jako jednak to je fixuje, protože dává dvě many, a dává dvě many. Ano. Takže ona se vlastně funguje jako dvojzemě. Mm-hmm. A já tím pádem mám operu na čtyřech landách, ale dvě z toho jsou karu, já mám šest man. Jasně. Takže úplně klasím šesti manový věci. Mm-hmm. A přitom vlastně si můžu dovolit, takže můžu hrát 15, 14, 15, 16 zemí. Mm-hmm. Jako na té ravnice nikdo nehrál na 16 landů. Mm-hmm. A fakt jsem začal, že někdo hrál 14, protože měl 5 karů. Mm-hmm. Je to prostě ale specifické, jako obecně berte, začínáte 17 zemí, v podstatě nemůžete udělat chybu. Ano, 17 zemí, a říkám, od toho se potom odvíjí, to, že postavím si balík a řeknu si, teď v tomhle momentě bych přidal zemi, teď to nově bych ji ubral, ano. A změnil si to z důvodu. Ano, přesně. Takže pojďme dál. Poměr zemí. To znamená, že obecně se hrajou dvojbarvy, můžeme tak říci. Pro zjednodušení začneme tím, že hrajou dvojbarvy. Ano. Monočka málo kdy. To se výjimečně povede. Výjimečně, někdy Arnoštovi v Shadow Mooru. Já jsem tady vypopisoval, zatím, co jste tady nebyli, Richardovi, když jsem se jako dostal, jestli jsem někdy hrál jednu barvu. Hrál jsem v Shadow Mooru, jsem měl Monovite. Jednou jsem na Grand, který tuším v boku, mi měl Monovite a splashoval jsem červeného draka jednoho. Viděl jsem, že jednou tak v roce 97, kdo si vyhrál pro tour, měl 18 vampů. Mm-hmm. Ale jako obecně si nemyslím, že to je jako cesta k vítězství. Ano. Výjimečně se to povede. Jako ano. To berte jako úplnou náhodu. To si myslím, že když mě tady Richard naznačoval mil, tak častěji se postavíte mil než jednu barvu. Mm-hmm. No. Nehledě na to, že jedno barvy v sealed decku, ne, to ne, to už vůbec to jako je v podstatě draftovací, ano. Možná cesta jedna, no. Ano, tak, takže to máš pravdu, ještě draftu, teď se bavíme o sealed decku. No, takže řekněme pro zjednodušení, začneme dvojbarvou. Hraju 17 landů, to je naše nejčastější scénář, a pokud mám ty karty poměrně vyvážené, tak skončím na tom, že hraju 9x něco a 8x něco. Ano. Řekněme 9 mounty na 7, 8 forestů. Ano. A teď kolik čeho? Tak začínám tím, že opravdu z počtu manový značky, když mám postavený balíček, tak z počtu manový značky jdu nahoře, ty, co jsou lesy, ano. A co jsou plameny. A spočítám ten poměr. Poměr. Procentní poměr. Nový procenta, tak je to blbý, no. Tak ještě můžeme umět trojit členku, no. Aha. Ale... Jo, je to horší, ale jako dobře. Dá se to. Jo, takže prostě, dobře, tak to čeho je víc. Ale může se stát, že hrajete 10 a 7, protože prostě toho něčeho je o hodně víc. Co je třeba vzít v potaz? Je kromě casting costů, je cena těch karet. Ano. Protože chápete to, že ty levnější karty já se silám dřív tý hře. Ano. A potřebuji tu manu daleko dříve. Ano. A ty pozdější postačí mít později. Ano. Takže já v momentě, když mám, řekněme, jsem tady svoje zeleno-červený, tak mám tři zelený elfy na dvou manách a jednu červenou kartu, tři zelený na třech manách, jednu červenou kartu. Tak jsi prostě... Lesu pán. Ano, tak chci mít 9 forestů a 8 mountain, klidně možná 10 celů, jak říkám, záleží na těch poměrech, ale prostě posunu to blíž více těm lesům, protože prostě ty hory si můžu dolíznout později a nic se neděje. No. A tohle beru úvahu třeba i když maligenu. V momentě, když mám monogreen ruku a zelený landy, tak vím, že tu červenou prostě mám až late gameu, a takže si můžu i tuhle ruku kýpnout, ale ruku, která má hodně červených karet, i hodně červených karet a jenom mountainy, a nemá les, tak vím, že můj balíček je skoro celý zelený, to se to nemůže nechat. Ano. Takže i tohle se jako, ano. K tomu patří. Přitom, jo. No. Takže to patří k tomu deck buildingu. Jo. Mm-hmm. No a pak samozřejmě jsou specifické situace. Mám castingko za dvě zelený. Mm-hmm. Když si Frank Carsten to počítal nějaký pravděpodobnosti a vycházelo mu, že když si dám dvě zelený, něco za dvě zelený do balíčku a chci to v druhém kole seslat, tak to vychází na 10 forestů. Jsem si tam stal 10. No, jako takže, protože když tu kartu chápete, třeba je to za 2 zelený 2 trojka. Mm-hmm. Když si byla v Morph formátu, jestli si vypavujete někdo Onslaught Legion Scourge formát, tak tam byl samý Morph. A v ten Basic setu byla za 2 zelený 2 3 zvětost. Takže ona se vlastně dokonala... Důležité ta 3, to si, ano, to si dodal. 2 3, takže ona vlastně... Bylo okolo, všechny ano, ona byla okolo dřív než všichni ostatní a pak se postavila. A pak přesně, a pak další věc byla ta, že soupeř si zautočil, vy se tím zablokovali, on se odmorknul a vy jsme to rozstřelili do podvodu třeba. Jo? Že ona dělala něco i v late gamech, ale to důležité na ní bylo to, položit v druhém kole. Ano. A chtěl si je položit. Takže jsem musel dát forest a forest. Proto jsi musel prostě dát 10. Ano. A úplně jsi se zafixoval na to, že musíš mít prostě být do zelené. Ano. A navíc tím pádem samozřejmě padá všechny možnosti hrát nějaký tří barvy a podobně, protože když mám 10 lesů, tak na ty zbývající barvy, v uvozovkách barvy, na těch tam sedm, bývá 7, jo. Takže to je prostě strašně málo. No, tak a teď tady máme
co se zeměmi, duálami, fečkami, anebo různýma variantama, co všechno se dá dělat, že jo? V tom medžiku toho je spousta, Ether Hub a podobně. Ano. Tak jak co s tím? No tak, když mám klasický dual, řekněme, bílo-červený, no tak prostě já ho počítám do obou dvou těch barev, do toho poměru. To je super, takže vlastně potom hrajete 8-8 dual, ano. Nebo 10-8 dual, nebo jsem se přiznal, 9-7 dual, tak máme 17, že? Ano. 9-7 dual. No. No. Pečky neberu jako duály, beru je jako 2/3 třeba dualedu, protože někdy se vám stane, že máte, řekněme, mono wide ruku a balíček je bílo-zelený a splashuje, to si později vysvětlíme, co to je, nějakou ještě třetí barvu červenou, řekněme. A tak já potřebuju tu main barvu, že jo, takže si musím najít zelenou. A tím pádem už to nefunguje. Ale už nemám tu červenou navíc. Ano. Takže ona není tak dobrá jako ten tu dualedu, ale je pořád samozřejmě super, jo. Ano, rozhodně. Takže říká, počítám jako 2/3 zhruba. A pak jsou takový různý specifický zdroje many, jo. Breath of Paradise je takový pěkný jako v tom, že on vlastně dává všechno. Dává všechno. Ale pozor na to, že on vlastně nedává tu zelenou, protože on jako tu zelenou už musíte mít dřív, než to ptáka se sešlete. Takže to je moment, když mám Breath of Paradise, tak přidám o jeden forest do toho jakoby poměru, že chci mít o jednu víc zelenou a uberu na úkor toho ty ostatní, protože ty dává ten ptáček. Jasně. Naproti tomu třeba Llanowar Elf, ten nedělá nic, že jo, protože v barvě nefixuje. A jediné, co můžete zohlednit, je to, že máte dvě zelený, takže když mám tady custom kod, GG, GG, tak ano, ano, to je super, to podporuje můj Llanowar Elf. Navíc dělá některé další věci, jakože vás třeba dovolí přeskočit manový slot, řekněte si, já mám dvoumanovýho elfa, dneska už si jednomanový moc netisknu. Ano, ano, ano. A mám dvoumanovýho elfa. Dělá si takovou rampičku. Tak přesně, tak on vlastně jakoby nemusí mít tolik těch tří manových dropů, můžu dát ten pík té many až na čtvrtou, protože... Ale to bys taky těch elfů tam musel trošičku víc než jedno. No tak pomoci, když mám třeba, když to takhle naznačil, tak pomoci, když máme teda tolik tří manových a tolik čtyř manových, no. Tak v momentě, kdy přidám toho elfa, tak to můžu dát plus minus rovnocený. No, prostě řeknu si, od dvě karty to můžu dát. Ono je to seal deck, jo, takže si nevymýšlíte, že byste si to postavili doma a nachystali. Jo. Tam jde spíš opravdu o to, když se rozhodujete, jestli tuhle kartu na závěr nebo tuhle kartu. Jasně. Mám 21 kartu do decku a na konci mám 4 karty a místo mám na dvě. Tak prostě ty ostatní to doladím tak, aby to přesně sedělo, aby to dělalo to, co mám. Jasně, jasně. Tak. Vícebarevný, Arnoš myslel vícebarevný balíček než dvojbarevný balíček. No já si, matematika neumí se vyjadřovat, že? Takže prosím vás, ano, já vycházím z předpokladu, že dvoubarevný balíček je základ. Ano. A vícebarevný myslím opravdu 3+. 3+. Tak někdy jsou specifické sady Ravnica, Khans of Karkir, Alara, které vám dovolují invaze, vystoupit z tohoto pravidla a bavit se o něčem jiným. Jo? Ano. Tak prosím vás, na chvíli ne. Na chvíli se bavíme o klasickém Kaladesh. Ano. Teď draftujeme Kaladesh, protože by to sílekujeme. Ano. Takže tam v té edici prakticky není fixace, která vám dovolí hrát třetí barvu. Je tam jeden Attune with Aether, tuším na zelenou, na komonu, pak jsou tam nějaký Ankamony 2-2 Elf, co dává za energie, Aether Hub, který Aether Hub. Ale obecně ta sada nemá fixaci. Naopak má ještě navíc karty přes dvě barevný. Jo, přes dvě bílý, přes dvě černý, rozumíš si. Ano. Takže to o to víc kazí tu možnost těch vícebarevných situací. Nemá ani moc zlatých karet, takže to jako necítíte potřebu tu věci dělat. No takže prostě vřele doporučuji hrát dvě barvy tečka. Ano. Punktum, jak by řekl můj tatínek. Ano, ale a... samozřejmě, když byste si chtěli někde zadraftovat nebo zasildekovat Khans of Tarkir, tak tam to vidíte vysloveně na té edici, ta, že ona na to je postavena. Do... trojbarev jako dělaná... Ano, kanci byly výborně vyloženě trojbarevní, ano. Jo, tam byly trojbarevní landy. Trojbarevní kameny. Ano, trojbarevní kameny. Takže člověk jinak měl tendenci stavět ty klany, různě tříbarevní, ano, řekněme, Mardu byl černo-černo-bílé, Temur, modro-černo-zelený. Prostě tyhle věci. Ale navíc, člověk měl třeba se stalo, že si otevřel a měl ty trojlandy. Měli tak neuvěřitelně dobře poskládaný, že měl 3 trojlandy a k tomu nějaký kameny, takže to doplnilo, takže jsem vlastně některou tu, jo, řekněme, že jsem byl Temur, červeno-modro-zelený, ale měl jsem ještě další 4 zdroje černý v tom balíčku, aniž bych chtěl, že prostě jako toho to nic nestálo, protože tady byla ještě taková lenda, lenda, jo, Sultajová lenda. Ano, tak když tu si dám, stejně bych si ji dal, protože to je zelená modrá dvojzemě. Ano. A že to navíc umí černou, no, kvůli toho si ji nebudu vyhazovat nebo trhat, jo. Jasně. No, takže a balíček nabízí sildek skvělý černý zabíjení přes jednu černou. Ano. Proč by si to tam nedal? No jasně, samozřejmě, to je no. To, co jste u švédského stolu, vezmete vidličku a napichujete z chutí, na co máte. Ano, ano. To je v pořádku. Jo, já si pamatuju Alaru, kdy prostě člověk natixoval
i na draftu prostě nějakýma rolema a pak bral všechno, co bylo nejlepší z každý barvy. Ano, a bral si to nejlepší, ano. Tam si fakt mohl brát to, co nejlepší. Jo, takže, u draftu. A tam byly tomu ještě víc karty, jako typu Mountain Cycling, jo, takže prostě to, když jste neměli, tak zafixovali jste na šestce si Mountainu. Jo. To všechno bylo potřeba započítat do toho mana poolu, nebylo to moc jednoduché, ale ta sada na to fakt je stavěná. A pokud není, tak dvě barvy a výjimečně si můžete něco, dovolit něco třetího. Málo. A něco málo třetího. Na splash, to si řekneme za chviličku. Chce to splash, ano. Prosím vás, když nemáte fixace, nemáte fečky, nemáte duály, nealternativní zdroje many, tak vás to nesmí ani napadnout. Pokud někoho napadne, udělat si tři barvy mana pool. Tamhle to máme napsané. 6, 5. 6, 17, jako se rozumějí. Ano. Bez jakékoliv fixace, ano. To je čistá sebevědomí. Arnoš, to je něco ze života, nám řekni, ale. Co ze života? No. Protože to je jeho vlastní zkušenost, přátelé. Kdybyste to nevěděli. Chápejte, každý ten magic začíná a neumí ho, že jo? A kde prostě 20 let zpátky, v roce 99 jsem si postavil takový pěkný balíček 665. Uhrál jsem s tím tuším na hodnotném turnaji Mr. Magic Valašská. Mimochodem jsem jediný žijící Mr. Magic Valašská, to ne, neexistuje od roku 98, mám takový obrovský pohár, mám doma. Takže tam je jako něco větší. A no, a teď zpátky k tématu, jsem si postavil něco takového a vyhrál jsem ten turnaj, ale vůbec jsem netušil, že to je blbost, jo? A pak jsem se to dlouho dobu odnaučoval, protože jsem si pořád říkal, to vlastně fungovalo. A to jsem právě chtěl říct, že někteří ti lidi se to takhle postaví. Ten celý turnaj jim to jako kdyby funguje. A nejsou se schopni z toho jako kdyby odprostit. A když vidí v tom seal decku, a to si myslím, že se třeba s Imi stalo někde na turnaji v Polsku. Polsku jsme měli takový no, tak prostě si to takhle postaví. Mají tři bomby, 6, 6, 5. Každou mají jo, tohle mají přes dvě červený takový vrátka, přes dvě zelený toto a přes dvě bílý vrata. Ano, ano, přesně tak, takhle ono se to postaví. Ono to nechodí, ku podivu? No, ono to chodí někdy. Někdy. No jasně, samozřejmě někdy se stane, že má šest zelenů na stole, dvě červený, dvě bílý a dvě zelený. Ano, to samozřejmě přes hubu, ale chápejte, že statisticky to takhle někdy taky přijde. Ano, ale taky mu to přijde tak, že má tři červený, tři bílý a kartu za dvě zelenou na ruce a ta dobrá vyhlídka je ta, že on když si lízne ten chodec, že pořád neumí se slat. A pak jako tam fouká, že je strašně jako skřípnutý. A oni ti lidi jsou zlí, jo. No. A ještě navíc přijde jakoby vnitřní pocit, že on na konci, když prohraje, protože on vlastně tu kartu nesešle, jako by si dal maligen, nebo prostě tu karta je mrtvá, vy si líznete cokoliv a normální bydosti ho zabijete. Jo, a máte normální dvojbarvy, hrajete za dvě many, dva dvojku a posíláte to... A tři dvojku a čtyři trojku. Čtyři potom, trojku a máte křivuli a posíláte mu to tamhle, co tak tapujete, jak stěrače a on pořád fouká a nic nemůže. No. Tak si představte, že on se cítí ošizen. Jo, ten člověk odejde z té partie rozhodně nespokojený s tím, že měl vlastně jenom smůlu. Ano, že vlastně s takovým smetím on prohrál, protože jemu stačila jediná lenda. A on, už by vás obrátil. Je to tak. No, on má vlastně pravdu, že jako by mu stačila jedna lenda. Ale matematicky, já jsem to kdysi měl tendence počítat. Já jsem až, že se vrátíme tomu, co já dělám v civilním životě, tak jsem si potom zvažoval tady tenhle stůl, jakoby, co je lepší a kdy ne. Tak jsem začal počítat, kdy ty procenta, už se vám nepamatuju, ten výpočet je 20 let zpět minulosti, pro poměru teď. Ale prostě stává se to pravidelně, když si to nechám, tak třeba tak za ten turnaj 4 hry prohraju na mana půl. Na to, že prostě si nedokážu seslat správně kouzla. Protože kartu, kterou nesešlete, je karta, kterou jste nikdy neměli. Chápejte to takhle. A jako kdybyste měli maligen. Ano, když to je prostě maligen. Tak je to maligen, to je maligen. Já i takhle třeba podle toho maligenu. Já se podívám na ruku, líznu si a mám monobite, řekněme, země, hodně bílej karet a na ruce něco přes dvě červený. No tak to je prostě maligen ta karta. Já jich pokud si líznu zhora mountain a ta šance jsou nízký, tak ale jestli si chcete spočítat, tak jako na to stačí středoškolská matematika, ano. Takže to není žádný problém. Ale tam dělení. Jsou tam kombinační čísla, no. Takže jako, ale říkám, průměrný student střední školy by to měl zvládnout. Jo. A teď zpět tématu, takže to je maligen a v tom momentě prostě stojí za úvahu říct, jestli těch zbývajících 6 karet, protože tuhle fakt nemám, je není lepší než náhodných 6 karet toho balíčku, jestli tohle nestojí za maligen. No to se vracíme do hloubější části toho, co se povídáme, ale prosím vás, nehrajte mana pool 6, 6, 5, bez jakékoliv fixace, příbarevný, na formátu, který na to není stavěn. Ano. To je nesmysl. Tak. Jasně. A co to je teda splash, mi řekni? Tak splash, abychom si rozuměli, někdy chcete hrát třetí barvu. A
takzvaně splešujete třetí barvu. Znamená to, že si z té věci dám jenom nějakou trošku. Najdu nějakou stěžejní kartu, na které to stojí. Si zhoršíš dvojbarvu na oko, ale aby si ten balíček ve svém celku zlepšil. Ale výrazně, výrazně. Protože ano. Aby to stálo za to si zkazit ten mana pool, tak tam dám něco, co opravdu stojí za to tam dát. Ano. Takže když jsme teda třeba začali, tak hraju bílo, zelený, agro. Položte si otázku, co byste tam chtěli dát a Arnoš vám to odpoví, zdali si myslíte správně nebo ne. No pokračuj. Dobře, hraju bílo, zelený, agro. Ano, co ano. Jsem schopen dát do bílo, zeleného agra? Tak bílo, zelená klasicky nemá zabíjení. V dnešní době je taková už skřivená, oni posledně vydali hodně pacifismu a hodně fightů, ale ještě pár let zpátky nic takového nebylo. Ano. Já když jsem bílo zelenou jsem standardně nebral, a když ano, tak to vyžadovalo splash. Takže jsem tam dal dvě zabíjení. A v dnešní době si vzpomínám nějaký turnaj v Polsku, kde jsem byl bílomodrej a hrál jsem na hiry. Natvrdo. Natvrdo v bílomodrým a dal prostě jsem prostě dvě mountainy a na hiry. To je win the game karta. Ano, ta karta je tak dobrá, že prostě dělá tolik věcí. Že prostě to tam chcete mít, nebo chcete si ji tam dát, pokud to máte v tom půlu, tak to prostě chcete hrát, protože na jednu stranu sice musíte přidat nějakou tu červenou, no, tam dvě ale... mountainy, ano, ale na, musíte... místo mountainy na půlu 9 z 8, mám 8, 7, 2 hory. Ano, ano. Jo? A... to se pobavíme za chviličku, mám to přepnout? Můžeš to už přepnout, no, takže doufám, že chápete, co je to splash, protože my se teďka o tom tady na dalším slidu pobavíme. Ano, jenom zkontroluji tedy, ano, můžeš? Já jsem se vyšel, nechám zkontroluje mikrofon a doufám, že nás ještě slyšíte. Ano. Tak, kdy splashujeme? Kdy splashujeme? A hlavně co splashujeme? Takže splashujeme, prosím, já jsem naznačil. Významně. Významně je lepší balíček. Ano. Zabíjení a off-color bombu. S tou abilitou možná za chvilku. Ano. Hrál jsem tady nějaký draft. Nevím čeho, už to není čeho, myslím Fatry Forge. A do balíčku, který byl tuším bylo zelený, jsem si nasplešoval Atarka World Render. Drak za 7 many 6-6. No ale to je bomba, ale až v dalších kolech. No to, a to je důležitý. Že vlastně chápete to, že já když jsem na začátku líznu z ruku a ty země mám v tom balíčku, když tam už vidíte dole napsáno obecně jedna karta, jsou dva zdroje, když ty země mám v balíčku dvě, tak je pravděpodobně nebudu mít na úvodní ruce. Mm-hmm. Jo, když byste si ten balíček vzali takhle 40 karet a rozložili to takhle, tak střední hodnota je, že ta karta bude 13, pak bude ta karta 26, pak bude ta karta 39, jak jsem to ano, ano. Jo? A to je střední hodnota, ono to někdo mezi ním osciluje. Jo? Pokud by to někdo chtěl počítat, to už je podmíněna pravděpodobnost, to učíme na báňský třetím ročníku, ale to je jiná situace, to už... To... Já na tebe kvůli oči fakt až ve třetím ročníku. A oni mají statistiku dost pozdě. No. Aha, pokračuj. Ale to není důležité. Pokračuj. No jenom tím chci říct, že jakoby, to už ta matematika není takhle, ale ta aproximace, kterou jsme teďka udělali, poměrně dobrá. Ano. Takže když si představím, že ta karta je... V střední hodnotě je 13, tak já si lihnu 7 na úvodní ruku a 6 potom, tak teprve pak si v té kartě dohrabu. Takže dát si něco levného není moc dobrý nápad, protože se vám pravidelně stane, tu kartu jakoby mám na ruce, ale nemůžu se schovat. Ano, ano. Jo, takže no, jasně. Zabíjení, které si líznu v late gameu, když bylo za jednu černu a pět, zabij cokoliv a vysadí soupeře za dva, aby si v nějakým formátu. Tyčka. No něco takového. Fireball, ano, přesně. Tyčka, Fireball, hele. Tu si líznu kdykoliv a jsem nadšen. Ej, hle. No, takže. Na osmi manách červená položím, kolikže má životu tady ti teda do hlavičky. Píš. A nebo uklid celý board. No, přesně. Takže, ano, to jsou karty. Fireball, to je přesně, to je karta, kterou chci splashovat. Je za jednu červenou. Prosím vás, nesplashuju nikdy v životě nic přes dvě, jestli to někoho napadlo. Já mám výbornou historku, ale ta je 100 let stará, kdy Michal Marčík, který dneska dělá někde v Japonsku, splashoval Beast Attack. To je za tři zelený a dvě, udělej 4-4 Beasta s flashbackem za pět many, udělej ještě jednoho. Chápete to, že si prostě do balíčku... Za tři zelené? Ano, za tři zelené. A bylo splash. To, ano, byla to jediná karta z té balíčky. A nevím, kolik měl těch lendů, to jsem zapomněl, tuhle informaci. Za ty roky to propadlo dějinama. Ale byla to jediná karta té barvy v celém deku a byla přes tři zelené. A nebyli jsme mu schopni celou cestu zpátky z nějakého turnaje vysvětlit, že to je nebetyčné blbost. Jasně. A nejlepší to bylo, že si zabil, že jo? Si musím omeny to seslal a ona argumentovala přesně tímhle. Ale já jsem to bez problémů seslal, co o tom co tady řešíte. Jasně. Jo. Jo. Nevysvětlili. Ne, ale tak samozřejmě Marčas potom bych řekl, že se posunul herně někam jinam a pak v roce 2001 byl ve finále Grand Prix Varšavy, jo? Jasně. Ale prostě člověk může začínat mizerně a zlepšovat se. Jasně. Nehledě na to, řekli jsme zabíjení,
off-color bombu, anebo když máš na nějaké kartě nějakou abilitu, kterou chceš zahrát. Mě napadl, když jsem to tvořil, tak mě napadl i Škanat Graf Widow. Pavouk, že on je zelený a má černou vysávací abilitu. A řekněme, jsem zeleno-červený a nemám moc late game a to Pavouk je poslední. A vůbec ti to tam tak, nepřekáží, ano, řekněme. Takže můžu si dát 8-8 jednu z vampů, nebo se může stát, že si dám zeleno-černý dual. Ano, jo? Ano. Mám z dispozici zeleno-černý dual, tak to je super, to je krása, vím o tom, mám hlavně ability, jo. Nebo si dám Etherhub, vůbec bych ho nepotřeboval, ale mám Etherhub k dispozici, to protože mám tu jednu energii, z toho můžu vzít tu jednu použití vedlejší barvy. Jasně, určitě. Tak, co nesplešovat? Levné bytosti. Levné bytosti. To jsme začali bytosti tady. Levné bytosti, ano. Jo, a potom... Dvoumanovou potvoru, když si dám do balíčku, a já to v druhém kole prostě tu banu mít nebudu a dám v pátém, šestém, sedmém kole dám tu lendu, a tak já dám jako dva dvojku potom, nebo co? No, jako... překvapíš mě, když mi to tak dáš. No. Combat triky, máme na mysli něco typu Giant Growth, to taky asi ne, že asi, ale nechceme, protože prostě... Čemu? To jsou karty, které prostě najdete v těch main barvách. Ano. Měli byste je najít v těch main barvách. Ne, to hraju, ne, pro to hraju ano, ty main barvy. Nehrá to, jo, když do bílo-zelené dáte teda ten červený blesk, tak to ani v bílé, ani v zelené nenajdete. Proto tam ten blesk dáváte, nebo tu tyčku, nebo, ano, ano. Nebo to klizení, jo, prostě. Tak. Obecně jedna karta, dva zdroje, dvě karty, tři zdroje hraju. Tři hraju nerad. A o těch zdrojích jsme se pobavili, někdy, že jo? Někdy jako to stojí na úvahu. Ještě bych chtěl říct, ještě mám jedno jako argument, kdy splashovat. Někdy je fajn, třeba byl dobrý Shadow Sober Innistrad formát. Ano. To mě poměrně nedávno. Ano, ano, ano. Tak tam byl Madness, že? Ano. A hodně těch karet bylo dělaný na to, že se do toho zahodilo. Ano. A tak já jsem si prostě líznul tu kartu, která nešla seslat, protože prostě jsem měl svoje dva zdroje a já jsem si líznul svoje Nahiri. A zdroj nebyl, tak co s tím, že jo? Tak jsem tu Nahiri aspoň zahodil do toho efektu, třeba řekněme, měl jsem 2-1 Hero of the Falcon Rat, který se otočil na 3-2 Flying a jsem něco zahodit chtěl. Ano. Tak zahodím mrtvou kartu, kterou neumím seslat a vím, že právě potom, že si líznul zemi je 0-0 nic, vlastně. Že? A země nejde a nejde a něco si zahodit, tak zahodím tohle. Takže to je super. Ano. Takoby, ale tím chci říct, že teď jsem na ten pinkle vystavěný, jo? Ale když jsou Merfolk Glutrové, tak to zlepšuje tady tuhle situaci a tak dále. Ten Magic musíte brát trochu v komplexnějším tom. Mě když si nedávno tady někdo říkal, ty učíš matematiku, prosím tě, já bych chtěl něco tady spočítat. A vytáhl se, že bych chtěl nějaký vzorec, který z toho by vyšlo, kolik by měl dát tam dát lendů. A tak jako to má tolik proměnných, jak chceš tohle to napsat vzorec. Jako to nebude SR na MC na druhou. Že? Jasně, jasně. Mě to ještě připomnělo teďka s tím počítáním jednu věc a s tím posledním bodem, jak započítáváme ty dual země. Mně se odehdá, ptal, trošku odbíhám, mně se odehdá ptal jeden taky hráč, proč v monobarvě hrát fečky. Taky se to dá spočítat, jako kdyby, kolik ti to naskakují ty pravděpodobnosti, že jo. A to je něco podobného tady taky, jako jo. Vy musíte trošičku, i trošičku toho citu tam prostě zapojit, to, i u toho splešování. Představte si, že vyhrál dvě barvy. Chci hrát pečku, nebo ne? Vždycky? Vždycky nemusí být třeba. Když mám balíček, který jde po křivce, má ano. Hodně dvoumanovej, má to skoro vyvážený, hodně dvoumanovej, hodně třímanovej, hodně čtyřmanovej dropů a 16 ledů, tak pro mě skoro nechci hrát peč. Ano. Protože pokud si nelíznu na úvodní ruku a ještě se může stát, že mám něco jednomanovej. Myslíš třeba z fečky pro chudé, jako jsou ty Evolving Wildy, a nebavím se o klasických. Nebavím se, ano, prosím, nebavím se o fečce drahé, ano. Ale to je tenhle ten. Ano. Tak tu Evolving Wildu nechci hrát, protože prostě ano, já hraješ, ano, a tam když si líznu... agro. To samé platí třeba pro dual země, které chodí do hry Taple. Ano. Tady se konkrétně, jako kdyby, když už jsme se toho dotkli, tak bavíme. To je super na tom kladeš, tam jsou Fastlandy, jo? Ale prostě v některých těch formátech jsou ano. Země, co chodí do hry Taple. Tak když jsem kontrolní balíček, který prostě vždycky má nějaký moment, kam to proloží ano, tu lendu, ano. Tak tam tu lendu chci hrát vždycky. V momentě, když jsem agro, tak to hodně zvažuju. Samozřejmě někdy ten balíček je tak jakože, je fajn, že tam ta země je, jo? To už stojí za úvahu. Když jsi řekl ty fečky tam ty, tak ty samozřejmě asi si hrát vždycky. Protože v late gameu, když mi tu zemi ubyde, že jo, tak já si nehraju 40x, ale 39. Ano. A to jsou asi 2,5% prostě, který si zlepším. Ano, přesně 2%. Jo, prostě v late gameu nechcete lendu, chcete business spell o 2,5%. Máme ještě ještě na tebe jednu otázku. Bavili jsme se o zdrojích a o stavění many. A o třeba splashování. Bereš do toho i, když máme třeba s modrou, nebo už černá to taky má, lízání? Takže si lízneš typickým příkladem anticipate,
Sign in Blood nebo něco takového, tak co jako kdyby... Library Manipulation a Card Drawing. Ano, ano. Tak Library Manipulace a Anticipate si řekl. Aha. Tak Anticipate je karta, kterou v Control hraju velmi rád, aha, protože samozřejmě Control chce pokládat landy do nějaké doby a v late gameu zase naopak nechce pokládat landy a chce dávat ty velký drahý spely. Takže a bereš to jako stabilizaci toho? Ano, beru to jako částečnou stabilizaci, ale nepočítat to procentama, to těžko, třetina karty, jo. Něco takového, není to moc, ale je to fajn. Když jsem agro, tak to prostě ani nechci hrát, protože jak jsme tady říkali, že dát pokřivce, dvoumanová pokrova, třímanová pokrova, čtyřmanová pokrova. Na tom stojí můj deck, ano. Když mi to vynechám a dám tam anticipy, to je to špatně. Je to špatně, jasně. No, to je celý, to vlastně to vlastně jasně. No a co se týče Sign in Bloodu, je to vlastně podobný. A ještě když jsme to lízání, tak je strašně super, když to lízání třeba řekněme stojí 3 many. A já můj moje splash někde na 6. maně, tak vlastně můžu počítat s tím, že se dostanu hlouběji do toho balíčku a zlepšuju to moje karty. Ano, jasně, jasně. Takže, poposuneme se dál a teďka už se posouváme k tomu konkrétnímu balíčku. Prosím vás, jsou tam všechny karty, je jich tam 84. Arnošt byl tak laskav, velmi laskav, že nám je všechny ty karty sepsal a už přerozdělil do těch jednotlivých barev. Tohle, co vidíte teďka takhle sepsaný, bude kompletní sealdeck, jak už tady Ríša naznačil z ostravského jednoho PPTK. Je tady, je to seřazený podle casting kostů bytostí, abyste viděli trochu křivku, jsou tam nějaký kombatriky a zabíjení odložený zvlášť, to je to, co jsme říkali, že vlastně když ten malíček přijím, tak to takhle dělá. Ano. A ten zbytek je vždycky napsaný, kdo se vyřadil ze dveří. Ano. A aby tím, to nebylo že... takové suché, tak si nám tam ještě doplnil casting cost a nějakou nápovědu, co to ono, je. Ono, prosím vás, tam byly jména, které bylo by asi hodně špatně čitelný, takže jsem se snažil tam aspoň trošku naznačit, co ta karta dělá, abyste si jako to... Ano. Takže Hunt Operative za 2 many 2-2, když mám artefakt 3-2 zeta, čili to úplně přesně. Pokud si někdo zná, zná konkrétní karty z nové edice, tak by mu tohle mělo stačit na to, aby věděl, o jakou kartu se jedná. Aspoň naťuknout, když ne, no, tak si otevřete GDRR vedle nebo Oracle a zkuste se podívat, abyste viděli, pokud to bude relevantní, jo, protože třeba teď se pojmeme na černou, a jak jsem mu tady značoval, tahle barva musí být hluboká, aby se mi ji chtěla hrát a tohle je přesně takové, tady to tak není. Jo. Ano. No. Já tam mám vlastně 3 černé bytosti, prosím vás, Pragmata, Pillar, Bug je artefakt, to stojí 3, ale je napsaný v černé z toho důvodu, že tu lightlinku má za černou. Jo. Tak já jsem prostě i ty karty, ty barevné, nebo ty artefakty rozstřídil mezi ty barvy, pokud to byly, měly barevné ability, tak jsem je dal do té barvy, protože hrát 2-3 za 3 bez textu. To je úplně tristní, jo? Ano. Takže vlastně ona opravdu chci rád jenom té černé, takže ona ta karta je černá. Prostě za černou to má lifelinku. Takže tak. Tak to bychom si rozuměli, jak to vlastně funguje, celá ta databáze, která teďka tady bude. Tak se na to podívejme. Máme tam 3 bytosti černé, všechny za nižší casting kosty. Na 3 bytosti se podle mě nic stavit nedá. Ano. Co se týče zabíjení... No. Mimochodem, to mi připomíná, kolik tak bys hrál bytostí? Ano. Jako beru nějaký rozptyl, samozřejmě je mi jasné, že v řekněme kontrolu... Řekněme třeba 15 bytostí, 7 triků, jo, 16, 8, dvě třetiny podpor a třetinu to. Přesně jak říkáš, kontrol chce, může mít hodně spelů, agrodek, když budu mít 18 podpor a 4 zabíjení, tak samozřejmě v pohodě. Ano, jo? Souhlas. Jo, dá se to jako přizpůsobovat, samozřejmě, když máte agro, tak chcete to, co říkal Arno, že pokřivuli, a vy v tom druhém kole chcete tu dvoumanovou, takže tam budete mít 4. Když budete hrát Richardu Mlýnek, tak budete hrát 6 zdí a 16 spelů. Ano, ale ano. To budeš hrát. Ano, samozřejmě. Přesně tak... takhle to budeš hrát za 2 many 0 a 6 hry. Ano, přesně. To je totiž zabíjení, jo. To, co by měl člověk vědět o tom formátu, hrajou modro-bílý lítačky, tak 0,6 zeď pozemní je zabíjení na soupeřovou pozemní bytost, protože on přes ní musí projít. No. Ale to se vrátíme zase úplně někde jiné. Ano. Zpět tady, prosím vás, k tématu. Takže máme 3 bytosti, máme docela dobrý zabíjení, je tam Dayang, což je -2/-2 z energii, Sorcerový. Ten Strike je lepší. Strike je fajn, to je combat trick, dám by plus 1, plus 1 a jenom -1/-1. Make obsolete -1/-1 tu all creature soupeřový a výborný černý zabíjení tady konkluzion. To se nebavme. No. Za 5 many. Ale když to spočítáš, máš tady 7 karet. Je to tak, 3 karty, 3 podpory, 4 zabíjení. Navíc si myslím, že tam je ani něco, co by stalo za splashování. Ty levné bytosti vůbec ne, ty levné zabíjení, anebo combat triky, to jsme zda vysvětlili, že -2/-2 v pátém kole to asi nerozčísne. A ten tady konkluzion je předvěčený. Ten jediný by stál za to, byl zabíjení. Ale prostě... Tak.
Takže černá je dost bída. Dost bída. Ty jsi začal schválně tím, co jsi asi odložil ano, následně. Ano, já jsem chápete to, že jsem chtěl, aby ta naše tady diskuse byla co nejvíc jakoby koncentrována tam, kde se chceme postavit. Ano. Protože jsem vlastně, černá je jasně na vyřazení, to je jako dejme bokem, dál už se o něm bavit nebudeme. Pojďme ano. Zelená. Tady je to trošičku lepší, vidíme tady toho textu daleko i více. No nicméně to pořád pro mě stojí za starou bačku. Když to vezmu zhora, je tam dvakrát kobra artefaktová, která za zelenou dostane detač. Nic extra, to je navíc průměrná podpora, jo? No. A High Spire, no, možná podprůměrná. High Spire Artisan, ten je poměrně, já ho mám rád, 1.4 Reach, ano. Nebo 0.3 Reach Fabricate 1. Ano. Pak je Super Armorcraft Judge za 4 many 3-3, ale musíš přijde mít... do hry s +1/+1, že, za každý +1/+1 counter si líznete. Ano. Bytost +1/+1, to je jedno. Ano, líznete si, ale potřebujete mít na to ten lepší balíček, že jo, protože jinak je to... Potřebujete karty, které prostě no... dělají +1/+1 countery. Ano. No a Pima Outrider, to je poměrně dobrý common, nebo nadprůměrný to zhodně. Ano. Za 4 many, buď 4-4 trample, nebo 3-3 stokenem. Ano. Tak. Ty bytosti jsou lepší než ty černý, ale pořád je podle mě teda vyčpěle málo, tuším pět, jestli umíš čítat dobře. Ano. A combat triky, máme tam jeden ornamental courage +1/+3 untap, který mám poměrně rád. Ten je dobrý, protože je za jednu zelenou. Za jednu zelenou, každý combat trik je za jednu levný many, jsou super. A ještě když tě to překvapí, zaútočíš a teďka ten soupeř si musí dávat pozůrek. Je třeba to hlídat, samozřejmě to, co to je dobrý limited hráč, ví, co jsou za limited za triky a počítá s nima, i když třeba jako riskuje nebo ano, co, ale ano. Snaží se obejít to, co nejvíc. Ano. No, a Durable Handicraft, já to mám poměrně rád, ten enchantment. Fakt? Jo. Nemoc ne. To už se bavíme potom o nějakých ale to jako konkrétních preferencích. Ale jako neříkám, že jsem ho nehrál, zkusil jsem si to zahrát tady s tím, je to zajímavé. Protože on vlastně v okamžiku, kdy přichází potvora do hry, tak připlatíte jeden a dávám to +1/+1 counter. Ano. A pak je schopný za 6G to v podstatě dát overrun tam, jako kdyby dává. On je strašně super, jako tým jako Team Outrider, ano, protože ano. Prostě já mám na jednu možnosti dát za 4 man 4-4, ano. Dát za 5 man 5-5, nebo 4-4 s tokenem, ano. Za 6 man 4-4 a 2-2 tokenem. Takže prostě ta karta najednou získala mnohem víc variability, ano. A navíc v late game opravdu jste schopni to obětovat a dát krusádu všem svojím. Mm-hmm. Takže ta karta překvapivě dělá dost, za to stojí. Dobře, ale to je svojím o konkrétní kartě, to bych nechtěl tady nechtěl rozhodávat. A co je dobrý vědět, je tam fixace, Etune with Adder, Night of Azy Lion, nemá energie. Ano. Zbytek je zase nějaký smetí, jo? Za manu 1-1, za 6 manu 6-6 a tak dále, Puzzle Knot, který Puzzle Knot, tam máš 6 životů plus. Dubious Challenge jsem vám prosím vás nepsal, co to dělá, doufám, že jste ocenili můj pěkný nápis. Je to tragédie. Je to dlouhý text, krásný rero, to vždycky... To je rero, Rook, něco, ne? Ne, prosím tě, neříkej mi, co dělá. Vždycky mám radost, že mám hrozně dobrý jenom s dlouhatánským textem, který nikdo nedělá. A to je výjimečné, kamaráde, no, takže, ale nebavme se o konkrétní kartě. Takže prosím vás, 5 bytostí, 2 mírně průměrné combat triky nebo efekty, 1 fixace, podle mě to je 8 spelů. Jestli chci hrát prostě svůj balíček, jsme tady říkali 23 plus minus karet, tak potřebuješ druhé 15. No, ten, prostě prostě to 12, jako jo, jako střed, může být 10 a 12, ano, prostě 8 je málo, je to bída. A navíc, tam není podle mě karta, kterou by se dal opřít nějaký deck building, jo, tam jsou vlastně průměrné potvory. Ano, ano, průměrné potvory, na tu pímu. To bych nechtěl rád, no, dobrý, pojďme dál. Tak. A teď jsem chtěl udělat kontrast. Teď to začíná, ježiš, hned prvního, podívej se, co do nějakého. Na to musí být agrodek, jako teda, já hoka moc, takový... já mám hokovi dost rozporuplný pocit, já jsem ho hrál hodně a čím častěji jsem ho sesval, tím jsem měl mém žebříčku, když jsme se tady kdysi vysvětlovali, jak se to hodnotí, to jsme tady jasně. Tak před rokem na tom jednom limited povídání, že jo? A můj hok začínal někde, startoval na 5 a 6 z 10, no jo, ale dělám na 3 z 10. Jo, ty jsi spíš kontrolní hráč, chápeš? Mojem zeleno-bílém to je pěkná karta, ale posuňte. Dobře, takže hok do agro decku, super, do kontrolu nic extra. Krusty Companion 3-2 Vigilance neutočí sám, okay. Ninebridge Patrol za 2 many 1-1, když opustí podpora hru, dostane +1/+1 counter. Ta karta je fajn, když má s čím interagovat. Ano, to jsem ti chtěl říct, že tady tato karta u mě taktéž klesala. Ona byla podobná, kde v Lorvinu něco takového. Tady je problém v tom, že těch ostatních bylo napsáno, když zemře. Ano. A tady je napsáno Leaves Play. A tam jsou různé karty, které různě blinkují a tak dále. Ano. A ono to spouští tady tohohle toho patroláka. Nepouštělo to ty předchozí. No? Takže tady on dělá víc, než dělají ty předchozí. Ano. A teď to podle mě začne. Tak a teď 3-3 za 3, dobrý. Linslip Artisan 3-3 za 3 nebo s Fabricatem 1-1 servo. Ano, ale radši to bude 2-2 plus 1, protože hned ta další karta nám to trošičku
nám ukáže tak možnou cestu. Master Trinketeer, je třeba si, jak jsme se tady říkali na začátku, podívat se, kde jsou dobré rarity a interakční karty. Mm. Tak Master Trinketeer je 3-2 za 3, která všem vašim servům a kopterám 2+1+1. Nehledě... A za 4 many vyktováří serva. Ano, nehledě na to, že tato karta dokáže vyhrát sama o sobě hru. Ano. Aniž byste cokoliv, jako kdyby položili někde. Když zůstanete na konci, že on často se vám stane v Magicu, že prostě skončíte v nějaký top deckový válce a všichni všechno pobyty a když vy si položíte tohle a uděláte servo a v dalším kole uděláte dvě serva. Ten soupeř, pokud okamžitě nenajde toho trinketýra odpověď, tak prostě prohraje, protože ho uklučíte čepice na těma servama. Ano. Můžete mít dva všechny. Ano, jo, to není jedna jednička. Takže ano. Tím se zpětně vracíme k našemu Glintzli artisanovi, těšíme se, že Fabricate je super téma. Ano. Aha, je, ano. Jo. Tak Herald of the Fair je naopak průměrná karta, ta dává +1/+1. Ale to pořád za 3 many 3-2. Dá jo, to prostě... Jako jsem schopný to hrát, není to ostuda. Ano. Jo? Ano. Mám to prostě v deckbuildingu, když mám položené. Ale ten vizionář než zatím. Vizionář to zatím, je hned se vracíme k tématu za 4 many, 2, 1 fabriky, takže 4, 3 nebo 2 tokeny. K tomu navíc ještě, když se pohledá, to má i late game. Jo? Ta bílá má tam 2 heriry, 3, 4 flyy. Aha. Za 5 many, to je pohodě mírně ano, na průměrný letadlo, potom a je artefakt. Za 5 many 4, 5 vigilance, pokud byste potřebovali za bílou artefakt. A late gameový anděl 4-4 flying, který blinkne vaši bytost, opět upozorňujeme na ty, co tvoří všechny ser. Mm-hmm. No, takže tady vidíme, že těch bytostí je hodně, karty interagují, vypadá to dobře. No. K dispozici máme jedno zabíjení ve formě revoke privileges, to je prostě pacifismus. Mm-hmm. A jedno blinkování, jo, blinkne to vlastně potvoru druhého. Já to třeba používám proti těm, že jo, když to na sideu v okamžiku, kdy má někdo hodně zabíjení, že jo. To je super samozřejmě, ano, no. Má hodně zabíjení, je to perfektní, no. Když máte hodně coming to play, no. To je super, to zase naše serva, tady by mohli se tvořit nějak. Ve zbytku bych upozornil na Cogworkers Puzzle Knot, protože když máme tolik serv, já tu kartu standardně teda udávám dvoubokem. Mm-hmm. Ale když si říkám, že když udělám servo a servo, není to z extra, když udělám servo 2 a servo 2, nemusí to být zlý. Ale když se na to bílo podíváš, že máš čeho stavět a už ty karty spolu něco dělají, že jo? Je to tak. Jo. Takže bílá je dost velký favorit na to, že bych to chtěl hrát. Jo, tak. Pojďme se podívat dál. Na modrou. No, želvička. Želva 0,32 energie, zatím to nevypadá energie, to energeticky nebudeš. Nebylo. Junjet Sentry, to tež energie, tapor, antap. Já teda ten kartu. Když máte hodně tvořičů energie, tak je to poměrně fajn, protože to, že můžete tapovat, to úplně zlomíte ten kombat. Mm-hmm. A v tomhle formátu není tapovač jiný. Mm-hmm. Takže jo, ale musíte mít fakt hodně energie, a jinak tady je taková slabá. Mm-hmm. Ano. Windrake nebo flying, proč ne, ale že by to bylo nějaký terno, to nemoc neinteraguje. Ten formát je takovej, je tam hodně karet, který si různě interagují a ten drag je tam zvláštní, protože on s ničím nespolupracuje. Nimble Innovator za 4 many 2-2 líznete v příliš ETB, Entity Battlefield, nepochopil moje zkratky. Takže ten přijde do hry, slíznete. A potom Affinitovej... Jo, Affinity znamená samozřejmě levnější za každý artefakt. Ano, jo, já jsem to pochopil, já jsem ani neviděl, že to bylo. Tam teď text, tam není, jo. Já kdybych tam byl, já nevím, jo. Ten 1-1 za bílou, tak bych napsal Metalcraft, jo. Ale ano, tak, jasně. To je prostě ty karty, jsou takové. A za 6 many Unblockable. To je krásný finisher, navíc se zdá, že máme hodně tvořičů artefaktů, mm-hmm. Takže pokud bychom se vydali z bílo-modré, tak by určitě Gearseeker Serpent by tam měl dojít do balíku. Jasně. Pak tam nebo dvě vracení. To... Ale zase to spolupracuje, to vracení, že s těma... Vrací ty vaše tvořičky tokenů, to není špatný, je tam malfunction, či jedno zabíjení, to je v pořádku. Mm-hmm. Nějaká card advantage, líznu 3. A když nemám artefakt, tak diskarduju, to se uvidíme, to by se, no tak někdy ta karta vejde a rozhodně artefakt mít budeme. Ne, já jsem právě chtěl, že ten artefakt, že budeš mít. Takže zaprvé Disney 3, to je dost v pohodě. No ale potom tak. Tak a teď multicolor, já jsem tady nechtěl dávat multicolor zvlášť sloupec, protože člověk ztratí přehled gor na tomhle velkým textu. Mm-hmm. A když už jsem tak naznačil, že bílá je dost velký favorit na hraní, tak jsem ty ostatní karty multicolorový nacpal do míst. Ano, chápejte to, že když budu chtít rád modrou, a tak bílá je poměrně jasná, a ta síla je jinde, tak to Cloudblazer je jasný, to je vlastně modrá karta, že jo? Já to tak dělám, když to stavím, jo? Teda, takže... Tady máš to krásné lízání, blinkování, no už se to tak jako v hlavičkám nám rysuje. Pěkný kontrol, že? No tam máš zbyteček, něco do sideíku, jako použitelný sideboard. Puzzle na ty hrát nechci, 2-1. Ne, ale ne. Ten anul. Kdyby někdo hrál hodně bytostí, myšlel artefaktové, vozidla a podobně, je to rozhodně relevantní sideboard. Uh-huh.
Jasně. Tak ještě mám chvíli červená dokonalosti. Dokonalosti? No možná víc než červená ještě, ne? Dobře, tak červená. To je sice pátá barva v Magicu, ale pak máme ještě další. Pojďme na červenou. Ano. Takže bytosti. Je tam dvoumanový Grabs, co dělá energie a poukne se. Fire Weaver, který si střelí za jedna do protihráče, když vám přijde artefakt. Fanatik vyzdává haste vozidlům a Gremlin, který dožije 4 temple, když vám přijde artefakt do hry. Aha. To jsou 4 potvory. Ano, je to tak. A 3 levný dvoumanový a 1 trojmanová. To chce agrodeck a to není naše situace. No to není situace, protože nemáš ty potvory, že jo? Ty no, takže 4 potvory, kdyby jsi jich měl 9, tak se asi bavíme o něčem jiném. Je tak, no. Takže teďka můžeme zvlášť na zbytek poměrně. Aha. Ve zbytku je 2 Welding Sparky, nejlepší červený komonový blesk, jo. Dá 3 damage a plus pojď za počet vašich artefaktů. Ano. Jeden byl plus smash plus 3 plus 3 kučící potvoře. No. A pak zajímavý multiclor, je tam Planeswalker Sahili Rai, který je modro-červený. Aha. A jeden Virtuoso, který je taky modro-červený, podotýkám Virtuoso tvoří top tery. Takže kdybyste chtěli něco splashovat, variant zelená, černá, červená, tak rozhodně je to červená, protože s tou modrou to zapadá, že jo, do toho, co tam je Sahili, je tam Virtuoso a jsou tam 2 blesky. Zbytek neřešíme. Ano. Nebudu splashovat něco, co už tak leží na lavičce. Ano, ano. Nebo odhoďme stranu. Jasně, jasně. No, tak v podstatě si bílá, ty jsi naznačil, že to ještě není všechno, že ještě nás čekají. Červená, já si tak jako nám to dávám. Takže bílo, modrá, červená karty jsme si ukázali ty klíčové, na které by to mělo stát. No. Kaladesh je teda specifický v tom, že má ještě artefakty a není jich tam málo. Málo a něco umí, že jo? Ano. A vlastně vozítka některé. Ano. Takže se podíváme do tohohle slotu a musíš ještě jednou. Tak, artefakty a non-basic země. Tak nejprve artefakty. Chief of the Foundry, 3-manovej 2-3, který dává všem artefaktovým bytostem plus 1 plus 1. Oha, naše serva a to tery vypadají, že ožívají. Ne, že ožívají, oni místo 1-1 budou 3-3, když tam nadspeš obarva na ten stůl. Ano. Ano. Snertoptera. Ne, špatně to čteš. 5-4, hejs. Můžeme předběhnout, zase kam míří. Já nevím, dobře, tak jako... Dobře, ano, jako Snertoptera, kterou buchuje Chivo Vrfantry. Ano. Ano. Tak. Metalwork Colossus, to byla karta, která jsem se dost dlouho zamyslel a zastavil. Přece nám to takový dost specifický, jo. Někdy jsou výjimečné karty, které prostě v některých konstelacích jsou super a některé jsou úplně na nic. A mezi tím neexistuje jakoby scénář. Ta karta je buď 0/10 nebo 10/10. Ano. Tak tohle je přesně jedna z nich. Ano. Když máte kolosa a umí toho tam plácat v šestým kole, řekněme, tak 10/10 je neuvěřitelný problém. Ano. A když ho zabiju, vy ho vrátíte zpátky, no tak. Tak super, takže tak jsem se v tom tě zastavil, díval jsem se, kolik mám vozidel, tam vidíte 2, máme ještě jeden eklip a jednu profetickou prismu, takže se na ně rychle podívejme, protože ty všechny vlastně se slevňují našeho kolosa. Ano. Zbytku, pardon, toho moc není, protože a máš tam dobrý, jsou tam dvě modrý, jsou tam dvě modrý puzzle noty, když jsi si zpátky vypadali. Ano. Ty bych chtěl hrát, ale přijde mi ten balistý, že tam vůbec ten kolosus a ty puzzle noty neinteragují s tím zbytkem toho věku. Ano. Fabrication modul, který zase naopak tvoří energie, takže ten by taky nechtěl hrát, ten nespolupracuje s tím deckem, nebo nějaký ten modul, který spolupracuje dobře, vzal by ho potom. Ano. Takže se mi nakonec zdálo, po dlouhé úvaze, že ten kolosus je příliš drahý a že by ho dával někde na 7-8 lendě a že to vlastně asi nestojí za to. Ano. Takže jsem ho škrtnul. Ano. A vytřídil ze dveří. Ano. Naopak ty vozidla, ty jsou fajn. Ten Renegát je skvělý. Tak ta karta je skvělá sama o sobě, prostě opravdu poměrce na výkon 4-3, 5-4 na start, trample to má. No a googlíky. Googlíky, já je mám poměrně rád, teda nevím, jak to máš ty. No, protože já jsem je naučil rád v poslední době. V tom formátu je hodně těch artificerů a oni ještě skáče na ty bytosti zdarma. Tak to vlastně jako je strašně super. Já nemluvím o tom, že za jednu manu v tom prvním kole nic nedáte, takže v prvním kole jste schopni dát nějakého artificera, stačí 2 dvojko za 2 bílou, ano. A ona jenom máte na stole 3-4 druhým kole a to dozláme ten board a vůbec celý vývoj toho kombatu. Takže ano, Gogly hraju rád a ty artificeři jsou přesně ti, co tvoří ty serva. Takže tady se to nabízí, že ano. No a pokud bychom teda, jakože to vypadá, že ano, bychom chtěli hrát tu červenou, tak profetická prisma je prakticky nutnost, protože tam není žádná fixace. Jasně. Je tak. Tam ještě non-basic Lenda, to je super, bílo-černá. To ses netrefil, špatně jsi to otevřel. Bílo-černá za mě je strašně. A potom Rero Reservoir 50-50.
50 na 50, jakože je buď jo, nebo ne, jo? Zaplatím 50, ale jste tam 50 damage, no. To se vracíme k mojemu, co mám tam chtěl, abyste si užili. A neměl jsem na tendenci napsat znova kravina, jako u toho, jasně. U toho Dubious Challenge. On napsal to hezky. Jo, to hezky, že? Ale to Lando, to bylo trošku možná smutný. No, naproti mě seděl už nevím kdo a měl bílo, červenou a modro červenou. Kdybych měl obě dvě ty místo tady gain 50. Tak se moc asi nerozhoduješ. Tak jsem byl jako jasnější. Ale tady. No, uvidíme sami. Pojďme se ještě podívat jednou na interakce těch věcí. Jsem říkal, to je třeba. Ano. Takže fakt chceme splashovat. Když si promítnete ten balíček, tak ta Sahili Rai interaguje s úplně vším v tom deku. Mm-hmm. Je tam nejenom ten Cloud Blazer, samozřejmě, když. To je úplně jako neskutečně, si dáte minus dva efekt na Cloud Blazera. A jasně, a dáš si další dva lifey a další... Je to útok za dva, gain two life, draw two cards po druhé. Ano, potom efektu se nedá prohrát. No. Ale hned první partii. Já jsem ještě na začátku jsem stál, jsem říkal, že si s někým dám high five tady jako herně, když to udělám. A ten člověk stál nade mnou v tom momentě, když jsem to zesral hned první kolo. Tak jsem měl radost a pak jsem mezi tím to opakoval. Jasně. A to je prostě... To je neuvěřitelné. To někde zdrhneš do nějakých jiných sfér, ne? Ale karta interaguje s celým tím dekem, protože když budeme mít ty věci, ty, ty fabrikety, tak ty fabrikety stále spouštíte, i když uděláte tu kopii, to je neuvěřitelné. Ona to teda, tam je, když jsem to napsal na to target artefakt, nejenom target creature, takže to dokonce i za profetický prism si líznete, jo, kdyby se na urmě nevyslábli, takže super. No a samozřejmě Scry pomáhá tomu, že jsme ve třech barvách, ty tady říkal na tom začátku, jak je to s těma fixacema, jo? No. Tak já třeba nemám Landu, nemám barvu nějakou, no. Ale řekněme, že teda jsem bílo-modro-červený, jsem schopný položit Sahili Rai, mm-hmm. Ale nemám druhou bílou na Augmentira, no. Tak tahle stavec mě dojde pro tu druhou bílou, no. To no, jasně. Takže to je určitě, super. Určitě. Takže nám to stojí za to. Jo, to určitě. A teď co ještě? Jo, já jsem samozřejmě říct jednu věc, a to tady je třeba, že tady padla, než my se podíváme ještě jednou na interakce. Ten balíček má jenom jeden bílej spacák a jeden modrý spacák a nemá zabíjení. A ty červený jsou navíc ještě ano, ty dva blesky, které zabijou damage, všechno. Zabijou všechno, protože oni dávají nejenom 3 damage, ale 3 damage plus tolik nemáte artefaktu a váš balíček je artefaktový. Takže ano. Takže ano, ty blesky budeme hrát a tím jsme vlastně rozhodnutí na naší splashí, splashujeme Sahili a dva blesky. Jo? Ano. Takhle to vypadá jako v kostce. Ano. No a teďka tady vidíme to, o čem jsme se už bavili, tvoření Topter. Artificer. Ano, gogličky volají, jdu do balíčku, už tohle vůbec je. Tamhle se rozkládám, tady tomu přidám a ještě to zvětšu. Ano, super. A dej mi ještě jeden slide, jestli můžeš. Můžu. A tady Whisper Weaver Angel, který blinkuje Cloud Blazera. Blinkuje všechny ty tvořiče těch tokenů. No. Takže to je další interakce. Ano. Je schopna to vytvořit další kopii Sahili, která udělá opět to též. Mm-hmm. Neuvěřitelný. Ano. Chief of the Foundry, o kterém jsme řešili, který buchuje všechny ty... To je čtyřku vedle, která tam je. To, co tady Richard už naznačil, Snertoptera, není... Jakže, já to mám rád, když to je za 4 mané 3-2 Flying Haze, teda upřímně. V tomhle balíčku je nejenom Chief of the Foundry, ale ten... Když jste zaregistrovali, tak ten, co zvedá toptery, tak zvedá i jí, protože některý čerpají topter. Ano. Takže Richard naznačil, ano, vlastně, když se to sejde, může být 5-4 flying za 4 many. No. To se ti nepovedlo určitě. To se nepovedlo. No. To není blůj. Ne. Takže jak to tady vidíte, že prostě ty karty spolu jako mluví, ano. Spolupracují. Já jsem říkal, říkají, že tady, chce, to mít, tady. Chce to mít nadprůměrný, nebo průměrný karty jsou lepší než... než slabší interakce. A tohle jsou dobrý karty s brutálníma interakcemi, protože vidíte, každá ta karta interaguje s každou. Jo? To je ten nejlepší situace, co vás může potkat. Ano. Tak, no. Pojďme dál. Já jsem tady dal ještě některé další věci, které by měly přijít evidentně do balíku. Knightsbridge Patrol, my jsme tady naznačovali, ono to není nic extra, ale v momentě, kdy tady všechny ty karty budou... Dělají serva, které blokují... Přesně, vyjedete dva dvojku, já vás měním za dvě serva a na moje patrola už je 3-3. Mm-hmm. Myslím, že jsem měl nejvíc patrola, už jsem 7-7 nebo 8-8, mm-hmm. To není špatný na dvou manovém. No, jasně no. No. Virtuoso je tady zatím takhle daný, já jsem nejsem odvázaný z toho, že ta karta je červená. No právě. Protože už mám tady. Ty už jako no, mám přeháníš na nás. No to ne? přesně to tady říkám, tady vlastně všechno popírám, všechno jsem tady říkal ty barvy. Ale chápejte to, že karta sice nemá, nedělá nám další poříče energie, ale dělá přesně topteru. A když je to artificer, když ji blinknu andělem, vytvořím další topteru, když ji Sahili vytvořím kopii, udělám další topteru. Kriste, pane, ta karta do toho zapadá, do toho balíčku, jakože fakt ano. A Tradewinds, my jsme si tady říkali, že to blinkování, že to jako spouštím všechny ty efekty znova, mně se zdá lepší, než to blinknou, vrátit soupeřovou kartu, protože se mi zdá, než ten manévr. Ano, než ten manévr, protože ten balíček
je evidentní, že už bude kontrolní, že bude chtít se dostat nějakého late gameu a tam vyhraje silou a množstvím karet, které je schopný tady jako vybláznit, tak bude super to, že vrátím soupeře podporu na začátku. Ano, se tam dostaneš prostě. Jako ano, ano. Budeš mít čas na to. On dá prase, to je jedno, velký a bude se snažit někam tlačit nebo na začátku. A vy jste schopni vrátit tohle a vrátit něco svýho, co má nový efekt. Co má nový efekt, protože to má profetickou prismu, kterou si vrátíte, líznete si znova, virtuos, zatvoříče tokenu a tak dále. Uchráníte vlastní kartu před zabíjením a ještě ho zpomalíte. Jo, jasně. Takže mi se zdálo, že tohle je mnohem lepší. Na ten druhý trade win později uvidíte, nebyl místo v tom balíčku, ale neskončím a zafukovací. Tak a tady ještě ty dvě věci, které říkala Richard, ty vozidla. Já si myslím, že to balíčko patří. Jednak ten Chief of the Foundry je posiluje. A jednak, chápete to, že když já rozkládám ty potvory a vytvářím ty tokeny, tak prostě jedno moje vytvoří servo, a nasedne. Ano, jedno moje servo bude řídit SkyScape. Dva jednička augmentir poté, co se rozloží na ty, ano. Tak on tam zůstane jako 2-1, to není nic extra. Ano. A když bude řídit Frightera, je to super. No, to určitě. Takže ty karty tam patří tam. Taky. No. A teď bude střih. Teď bude střih a tohle je finální verze deku. Nejprve bytosti a já se zkusím projít, jak to vlastně vypadá. My jsme tady ukázali spoustu věcí, ale vlastně jste si všimli, tam není levná bytost. A v té bílé a modré, když nechci hrát za jednu modrou a jednu 2-1 bez textu, tak vlastně není levná bytost. Takže já jsem zvolil prostě kompaňona, byl jsem s ním maximálně spokojený. No já se ti nedivím, ono ty na začátku, jak jsme si sami řekli, nechceš utočit, nebo nepotřebuješ utočit na začátku, ty potřebuješ získat tu převahu v průběhu té partie, kdy mu tam dáš, jako kdyby to snad všichni jako viděli a tuší, že mu tam dáš, já nevím, 5 serv, které budou 3 trojky a najednou je ehle pohoře, protože na 3 útoky a on bude přinucený měnit vlastní kvalitní bytosti za hloupý serva velice brzo. Ano. Takže se mi zdálo, že prostě cokoliv, co ustojí tu partii do začátku a přežijeme do late gameu, tak to je potřeba. Takže Trusty Companion byl jako logický součástí toho balíku, ten tam byl od začátku, když jsem to stavěl. Patrola, tu jsme si rozebrali, je skyský, to je vlastně celý ten zrvý money, v tom balíčku nic zrvý money není, ono tam ani není moc co dát. Ano. Pak máme k dispozici 3-manovej slot, to je vlastně všechno, co jsme si tady probrali. Artisan, Trinketeer, Chief of the Foundry, Renegade Writer a Virtuoso se vešel jako jedna z posledních karet a byl jsem z toho upřímně nešťastný, protože jak jsme si tady ukazovali tu fixaci. No tak balíčku, už jako teď, když jsme tady u toho, tak si to spočítejme, že tady je Virtuoso, budou tam 4 červené karty. Rozbásnil se na Šahély a Šahély hrát musí. A dva blesky, a dva blesky, blesky, takže si 4, takže ty si fakt popíráš to, co znám tady. Ale to ano, já chci potom ukázat, jak jsem vlastně postavil tu manu, jo. To je docela poměrně důležité. No. Takže teď augmentý za 2 bílý. No jasně, pokračuj. To chceme, toptérata je super. Ty karty, které jsou ty artefakty, to trošku zlepšují v tom, že ty toptérata jsou prostě 4 bez barvy, jaký chcou, nezatěžují ty barvy. Nepočítá, že nikam v podstatě. Chief of the Foundry, jo. Já. No. Cloudblazer, draw a card, tak to je super, ten bude stabilizovat naši tuto. Harrier, letadlo. Na druhém letadlo nebylo místo, zvolil jsem místo něho Mastodona. Ano. Přišlo mi, že 4-5 Vigilance ten balíček pak bude chtít ustát a spíš tam bude po zemi a že nebude tempovat někde vzduchem. Ano. A že prostě bude důležitější to, že bude na zemi stát bytost, nemluví o tom, že to buchuje ten Chief of the Foundry taky. Jo. Ano. No, Anděla jsme už rozebrali, to je late game. No a pak druhá karta, z které jsem nechutně neodvázán, a to je ten Serpent, protože když se podíváte, tak ten balíček je vlastně monovite. Skoro není monovite, on je tříbarevný, ale drtivá většina těch věcí je bílej a té modré a červené je takový touch. Jo, prostě je tam 4 červené karty a tuším 5 nebo 6, to budete potom těch modrých a ten serpent tam prostě nepatří, on je přes 2 modrý, ale ten balíček chce taky nějaký vyhrát. Jako jo. A ten anděl, on je hrozně líný, spoustu karetní výhody a to, co všechno to umí, ale někudy musím vyhrát. A ten balíček, tohle je prostě cesta, jak ukončit hru. Jako další cesta k těm servákům. Ano. Nemluví o tom, že... Když se to jako prostě někde sekne, tak... No nemluví o tom, že samozřejmě když se stane, že tu modrou v pohodě líznete, to jako zase že ne. A když dáte v pátým kole přes po tady Augmentirovi 5-6 do obrany, on už nikam nedojede, ten hráč. A vy jste schopni jít proti útokem. A druhá situace, ten balíček má tolik card advantage, že vlastně když tu kartu nějakou dobu budete mít na ruce, tak to nevadí tolik, protože já to pořád co hrát. Pořád něco hraješ, jasně.
Jo, tam se není, já jsem to fakt jako, co jsem to hrál, ten balík, tak já jsem neměl problém, že bych zůstal vyset, protože OK, tuhle kartu jsem nemohl zahrát, ale pořád jsem měl plnou ruku, protože opravdu Cloudblazer líznul, Prophetic Prisma líznula, Sahili Rai to upravila, takže prostě jsem se dostal do hlubší části toho deku, i mezi těma lendama jsem měl na výběr, kterou tam položit a tak, takže prostě bylo to dobrý. A teď se podíváme na to. Pěti spely. Další část, dokončení toho balíčku. Takže v zabíjení opravdu hrajou pouze dva spacáky, bílej a modrej a dva blesky. Aha. A vzal jsem teda jedno vracení, tam na fakt navíc není místo, protože další místo jedno zabírá Sahili, jedno profetická prisma ano. A jedny gogly, které fakt chcete, protože těch... A zapomněl jsi na ty dva blesky. Ty jsem říkal. Jo, no, tak já jsem to asi neslyšel. Jo, dva spacáky, dva blesky jsou ano, čtyři vymůvny. Ano, ano, ano. A teď samozřejmě to... fixaci nemáme. Kromě té prismy. Jednou kromě musíš... té prismy, a to, ježiš, bez té prismy to možná ani nešlo hrát, jo. Bez té prismy by byl donucený hrát něco jako bílo-modré. Nedal bys tam toho virtuóza. Možná ani druhý blesk, jako uvidí, to by se vidělo, to teď nechci řešit. Jako. Jasně. Prostě hraju s tím, co mám. A, takže vzal jsem 8 plání, s tou prismou je to 9 bílejch zdrojů. Jo. To je main barva, to je pořádku. To je, jako kdybych hrál prostě dvě barvy. Jasně. A mám to ještě tu častou barvu, už jsem karty přes dvě. No a teď 5 Islandů s tou prismou je 6 a jediná karta, která tomu vadí, protože je to 5 modrých karet, je ten serpent. No ten je hrozný samozřejmě, ale prostě, jak říkám, chtěl jsem ho tam do toho deku, protože on do toho deku skvěle zapadá. A ty 4 mountainy odpovídají plus ta prisma je 5 zdrojů na 4 spely, to je v pořádku. To se vzpomíná tomu jedna karta, dvě země, dvě karty, tři, takže 4 karty, 5 zdrojů. Takhle jsem to spočítal, chybí tomu ostrov, ale prostě nechtěl jsem hrát 18. landu, nechtěl jsem jít přemanovaný na prisma, to, že to vlastně já hraju 17. A mezi teda problémy ne, vůbec nikdy, ne. Protože opravdu, měl jsem, jak říkám, byl moment, kdy jsem nemohl něco seslat, ano. Ale měl jsem pořád tolik karet na výběr, že prostě jsem to v pohodě zvládal dožít se do části, kdy jsem to nakonec seslal, a tím to celé ukončil. Ano. No, takže to můj vnitřní cit, když jsem to stavěl, říkal, ten balíček se dožije dostatečně daleko, a jak ty si říkal, je fixace card draw, ano je, protože když se dožije dostatečně daleko, já ty karty nakonec sešlu a vím, že budou tolik dobrý, že vyhrajou, tak to pořád stačí. Jasně. Určitě. No, Arnoš tady měl veřejný příslib toho, že tento balíček tady, nebo tento kartpool tady propůjčí v Ostravě. Já ho mám k dispozici, já jsem ho... Takže pokud někdo je tak odvážný, nebo si chce to postavit, vidět to na stole, protože ono je úplně jinakší, když to vidíte na stole, než když my vám to tady vyprávíme, tak klidně můžete přijít, postavit to jinak. A ti, kteří jsou z Prahy nebo z většího okolí, tak klidně nám napište, co byste třeba udělali jinak. No tak, a ono se to, že jestli se doma vyzkoušet, ne, tak můžete buď v nějakém workstationu nebo něco to můžete udělat, můžete si to doma postavit z kovon a holci, pokud nemáte, naprosíte Sahili a to je... Rezervoar asi těžko si budou. To nemusí asi. A dubius čeleč. A tragédii a do. Tragédii za 4 body, no. Takže tak, ještě prosím tě dej poslední slajdí. Znám ti. Já jsem tady ještě chtěl ukázat, co zůstalo na lavičce. Můj Hawk. Hawk, uznejte, že Hawk se to balíčku vůbec nehodí, Puzzlenut taky ne, to jsem zahodil, Herald of the Fair, to je podprůměr. Toho Herina je milý, to teda upřímně. Sideboardoval jsem ho, stejně jako Windrakea, hrál jsem někdy, měl hodně pozemních věcí, takže ty dvě karty šly do ruku. Ten Sentry samozřejmě neinteraguje s deckem vůbec nijak. A Inovátor by se vešel, pokud bych řekl, jak říká to Mr. Topolánek, chlap s gulama, pokud nemáte koule, hráte 4 bountiny a hráte mana půl, tak je to. Tak se dá určitě vyndat ten Virtuózo, kterého jsme říkali. Místo něho můžete dát Nimble Inovátora. Ta karta není tak dobrá, samozřejmě místo jenom líže místo toho, aby dělalo toto teritorium, bylo hodně lepší. Ale pořád nebudete asi smutní, že budete Sahili dělat Nimble Inovátora a dělat Blinko. Ta karta snad určitě dá vejít. Navíc než to 4 manový slot není tak plný, takže tam se dejde. A ten Herin může zaujmout to místo toho 5-6 modrýho, ale já jsem prostě chtěl držet zemi, mě z toho kolik bylo myšlenka. Druhý Tradewind, já bych ho tam chtěl, ale to prostě není kam dát, Acrobatic Maneuver není kam dát. Tezzeret's Ambition, já si nedovedu představit, že bych tu kartu hrál, ona je fajn, v pohodě. A kde si lízneš? No, já mám každý kolo, já jsem vyhrál Cloudblazera, ale místo toho tu kartu si líznete dvě, místo abych si lízal tři, tak já mám radši tělo, když další kolo blinknu toho Cloudblazera, tak ať už Andělem nebo Sahili, tak kdy budu sesílat Tezzeret's Ambition, co s tím budu dělat. Takže budu si vyhrát s nějakým modročerným kontrolem, takže uberu nějakou winning condition a dám ještě další card advantage, že bych mu opravdu vysvětlil, že
král lízání tady Arnoš, yes, ale jako jinak ne. Ceremonies Rejection jsme rozebrali. Ano. Je to fajn sideboard, je dobrý to tam mít. Prostě vidím, soupeř hraje opravdu hodně a kvalitních vozidel. Jeho kultivátor z karavanu, jak dvě k tomu, tři k tomu, a nějaké artefakty. No tak to je super, tak já si tady dám i zajímavou modrou kantrování, to je fajn, ale... Jo. No vidíte, že některé dobré karty se tam nevešly. Harrier, jako letadlo. Ten nejlepší pocit pro dobrýho deck builder je to, že balíček jsem spokojený, kvalitní. A ještě tolik věcí jsem nevešel. A je to dobrý na sideboardování. Aha, určitě, určitě. Tak jo. Tak jo, takže my vám děkujeme za pozornost. No, doufám, že jste nám neutekli teda při průběhu toho složitějšího rozboru na závěr, ale to si můžete pustit znova. Já si myslím, že kdyby jako, že snad jsme měli vám co říct. Tož možná jako vějíčku tady. Co? A přesně tak, protože ty už v tomhle momentě asi 80 karet Ether Revolt spoilerů, já to každý den nadšeně čtu a těším se na video, které budeme dělat, doufám, příští den spolu nad standardním rozborem už nové edice, protože za týden a půl je tady pre-release. Ano. A tak jsem vám tady ukázal nějakou kartu, která mě zaujala. Z Weatherlightu. Richard, mi tady nutil, já si pamatuju někdo roku Elefanta z Weatherlightu za jednu zelenou 3-3. Klasicky. Sacrificing Forest, to by se napsali. Sacrificing Forest, místo toho Coming to Play. Vidíš, to by bylo zajímavé, kdyby se ho mohl zahrát a najít si druhý Forest, místo toho, aby musel sacrificovat. To bylo silný. No. Tak to je podobné, ne? Když si no, to skoro. Zahraješ, to přidáš si energii a... A mi se ta karta líbí, že Rogue Elephant obrázek, koukám, asi je printovaný, ale na jiné kartě. Má víc klů. Já si teďka vůbec nevybavuju, jak vypadalo Rogue Elephant nějak takhle. Opravdu. No, takže rozeberem tady zase. Rozeberem, určitě. Těšte se na to. Napište nám, jestli se vám to líbilo, nelíbilo, co byste zlepšili, nebo udělali jinak, nebo zlepšili. Protože... Mě ještě zajímá jedna věc. No. A to, jestli vám takováhle myšlenka, jak jsem to zkusil, protože to vlastně něco, když tady standardně děláme, no, tak jestli vám takhle vyhovuje a jestli jako no, i takovéhle video stojí za úvahu, no, a jestli byste jako něco takového, jako není problém se udělat třeba na jiné téma nebo něco podobného, nebo prostě co mě napadne, ano, a nebo jestli se do takovéhohle experimentu už dál nemám znovu pouštět. Ano, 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 to určitě tady nám vzkažte. Tak jo. Zdali. Mějte se krásně. Naschledanou.